Čau, vítáme vás tady u dalšího videa. Dneska tady pojedeme tam na tu velkou horu, jo, na Mount Chiliad. A máme tady Davidovu káru, moji káru, Kaďakovýho kára a tady Edovu káru. Jo, já to ještě nemám vytunění, takže já se jdu vytunit. Počkej, můžete si tady prohlídnout Davidovu postavu, i to, co je on jak v realitě, přesně úplně takhle stejně vypadá. Ne. Jo, že přesně takhle vypadá David. No, vlastně. Hej, dejme. No vlastně nesedím, no, ale ostatní věci sedí, jo. Zajíčka, ďáku. Tak já se to hezky vytunit teďka. Armor, to, tak to bude taky chtít. Oh shit! Kam? Oh yes. Takže protože vím, že se učiní jedné pozici rozsekáte, tak to bude chtít pořád navíjat někde, ať vás potom můžu vytáhnout. Jak jsi jsem dostal? Tady mač musíš. Mač. Tady mač. To nedostanu. Dostaneš. Tak jo, jeden mýho. Cože? Já jsem vrazbitej, já jsem vrazbitej. Tak jo, já něco kapotu. Něco dám, něco malýho. Hej. Pojď mi z mýho auta, ty hajzi. Tohle to tam třeba dáme a potom... Máš tam hezký pivo. Tohle tohle. Pojď mi z mýho auta, počkej. Ne, nemám to. Světla, Xenony, Livery, pojď mi. Ne, prosím. To se nějak lejší. Já umírám! Já to nevím. Toto je můj já. Oh, nice. To máš tak, to se mi teďka líbí. Kdo zelený? Máš tam pivo, jo? Kam tě mám takový pivo? Ivo pivo, no. Pivo, pivičko. Tak, a roll cage. Oh, tak kam se tak hustí tohle tamto. Mousburn, co ti zabije na ránu? A do. Kámo, už jsi tu prdele! Okej. Hej, nechá to se tam. Ty vole, jde něco. Pokakuje. Však už tě nezabijím. Ale já tě teď musím zabít. Plot. Na oplat. Na. Oplat. Co to dělá? Co to dělá? Jsem se na něj potkoval. A potkoval bych se jen líp. Tak jo, Hoši, vyjíždím. Okej. Ježišmarja. No to jsem tě zaparkoval. Tady něco je. Dana, jeď dopředu. Je, tak tohle auto si už tak koupím. Už se mi zalíbilo ten tuning. Jo no, myslím, že... Počkej, kolik mám? Bum. Letíme do shopu. Tak to dobrý, ale... Dobrý, ale už čekat nebudeme. Pojedeme na Mončili a týkat to, co tady máte. Kamu to je tak housenka, kámo. Davidová housenka. Já to nevylezu. Počkej, jenom se na něco podívat. Pojď, vylezeš. Černý dřevo nás nám to naučil. Takhle odsaď. Oh nice, on to. A jdi takhle sem, tam do ty díry. A jenom se projet. Počkej. Jen spadnu. Děláš? Někam, počkej. Ukaž, dobrý kaďáku, takovej, Já myslím, že tam aspoň bude na to nějaké tohleto, on tam žádný nevím. Tak jo, Aši. Jdu si zájdu dopředu. Jo, už jedu. Kam tam to je? Fakt to stýl. Nečekal bych, že to bylo to... A kudy se jde na Mount Chiliad? Tak jo, můžem? Tak ty nebudeš převízdět. A kudy se jde? Prostě terénem, takže za mnou. A protože já to teda bude fakt závod, jo? Ne, to není samo. Tady se prostě ukáže, či auto jako dobře funguje. Okej. Nebudeme do sebe vrážet, prostě jedem.
Ale mám pocit, že Diegovo auto se obrátí hnedka. Mám takový pocit, že... Já mám takový pocit, že David to nevyjede, protože... Jako nemá takový jako... Že je to moc těžký to jeho auto. Já nemám výkon. Ale mám 4x4. Čau! Čau! Protože tam tam má turbo. Tadá. To mám a já. Čau, Dana. Kámo, o. To je jiný úhel. Jo, no. No! No, já skoro padám, kámo. Nemůžu! Tahej auto! Jako, tady je takový bod, kámo. Kde můžeme zastavit. Ty keď, jak to byl, jo? Hele, já taky skoro. Tady je špatný úhel. Kámo, hej, ale dobře vám to tahá. Nečekal jsem, že Kaďak má takovou strajdu, jo, levnou, a vyjede to. 22 tisíc. No, já mám starý auto a vyjede to. Nice. No, vydal zpátečku. Tak jo, hoši. Edo, já potřeba bys nějak trošičku jako uhnul. Na kouli. A na dvě bys tam nemohl mít. Tak já klesám dolů. Tak jo, ale tady to bude trošičku klouzat, jo, tak se dávajte bacha. Ale uni! Uni! Tak seš blbej. Ale dybe! Jej. Ne, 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 to nevědu, to nevědu, to nevědu, dejme! Ty blbečku! Ty seš úplnej. Pravě, čo to máš? Nastaje bublej. Dejme, kamo. Jau, aj, no, ještě mě doraž, jo. Dejme, můžeš prosím. Ne, tak co teda? Kamo, já jsem stál a David do mě zase narve. A napojí se, kamo, já jdu po střeše. Ne! Kam mě zhodil David, no, fakt smělý. No, Dave nebude ve videu, no. Tak já jsem rád, že jsem až u koleji skoro. Já to chci, kamo, já pořád jedu, chápeš, to, já se pořád tutálím. Já jsem první! První jseš? Jo. Tak jo, hoši, víte co? Víte co? Já jdu jinou cestu, protože mě to tam klouzalo, já jsem to tam nemohl vyjet. A já jdu jinou cestu. Tak Edo, můžeš jít se mnou. Já jdu taky jinou cestu. Jo, pojď, tady bylo right. Nebo spíš hora right. Jsem narazil. Brzda. Dobrý, dobrý, dobrý. Mě to auto dobře funguje, ale ne? No. Dodej, už jdu za tebou. Já mám nějak skvělý pohled, tady bylo to. Brzda. Počkej, tady opatrně. Jaký tak. Je tady úhel? Aha. Jsem zjistil ten úhel. Musíš dát plnej. Já vím. Ale kutálím se. Kutuvaj. Moje auto rotuje, no. Rotuje. Shut up. Okay, thank you. No jedu, nejedu plnej, ale já to tak dražím. Kámo! Já tady vidím vlastně tu lanovku, jakože víš co, jak tam zajíždí. Wow, wow, wow. Čau, Dana. Kdo co ješ? Byste jsi úplně někde jinde. Čáky vzít. Cože, Dana? Byste jsi úplně někde jinde než já. Tam vidím Blackwooda. Jo, jeden záchytnej bod, počkej. Jedu! Ne, kam teď to chytil, teď to zařadilo a jedu to. Ne, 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 jen já se kutálím, ale jakože, ne, ne, pomoc, au. Co se stalo? Já jsem vystoupil... A jo, už je tvoje tělílko. Kam, já, aj, oši, vystoupil ten, vyzvednete mě někdo, prosím. Ne, dobrý, já jsem u auta, jedu. Já jsem u mýho auta. Já jsem u mýho auta, na mě do toho auta nebourejte, ať mě někam nezhodíte. Já jdu pěšo. Málo výkonu. Co nevím, jak se jde v mototraku. Hele, jedu po té trase, ale tam už se fakt sám zatáčí. Tam už, jako to fakt nejde. Já to auto mám moc nízký. Nám to nemůže vyjet. Já vidím, že máš zabořený kola. To možná bude tím, že tady jako takový víc jako... Takový mají písek, víš co? Ale
jo, dal jsem to, nice. Tak jo, tak pojď, i tady potom na tom úhlu, nebo co to je. Počkej, tak já se kouknu, kudy to ještě... Bacha, ne, tak tam nemůžeme, tam to klouže. Tam to klouže. Musíme jít. Dane, pojď. O ne, počkej. Já jsem ještě nedostal, je to taky zkusím věc. A uvidím, jaký to bude. Ale teď aby se neskutal až dolů, protože mě nějaký David nezhodil, takže dobrý. Tady jsou taky kameny, ale to vyjede, nice. Hoši, já se tam hodně blížím. A mám špatný úhel. Jo, klouž to. Krása, ne. Jo. Já jsem se skutal. Brzdím. Dobrý, ubezdil jsem to. Ne, zase kameny. Hoši. Už tam skoro jsem to vypnul. Už tam jsem. No skoro. Tady jsou zase kameny. Jsem již krabu také těma serpentinama. Pojď. Tak. Oh no, brzda. Ne. Ne, ne, ne. Já začal to. Nejme, kým mě. O, ne kámen. Ne, ucho kámen. Tahej, díky Storme. Já jedu. Storme. Ješ, no nice. A ty kde další Storme. Díky, fakt děkuju. Fakt děkuju. Storm. Díky Storme. Já zase jen nekoupil barzdy. Au, Dave. Musím tě blokovat, když něco předě. Tomáši, co tady děláš? To je můj úhel. Ne! Jdu za váma. Oh, ne. Jajaj. Je tam, já mám možná to moje auto, až moc jako vysoký. Ne, tohle jo, už jde, to už vůbec netáhá. No, jako mě by to táhlo, jo, jenže já mám před sebou ještě tady zátěž. Aha. Ale tam já vždycky spadnu omlou na tebe a tady já spadnu ani nevím, že tam seš prostě. Nice! Kamu, já byl tak vysoko na jednu jsem domů. Kamu, já jedu, pojď tu, kamu, tady jo. Kamu, yes. O, oh, bacha, storm. Kamu, já z tohohle úhlu musím. O ne, hlavně se nechce vrátit, ne! Ne! Já se prostě převrátím vždycky. A tak dále, tak zase jsme u sebe. Jo, pojď! Pojď! Nezvy! Kámo, ale bych chtěl, kámo, jak to kází tu atmosféru toho videa. Hoši? Kdyby jako nekazí atmosféru, prostě to je bolí. Víte, kdo tady je? No, pašeráci. Ne, ale bude good. Černý Daryl tady je. Jo, myslíš pašeráci, že tam jsou. Jo. Hoši, já to vím! Ještě Davida drž, a bude to dobrý. Hoši, zazvuj mě dolů. Dobrý. Hoši, já to vím. Pojď tady doprava. Nice. Ty jsi blbej. Kamu, já jdu úplně dobrý. Mě to netáhá. Kamu, já tam vyšlu jedu. Já tady zatím na vás čekám. Kamu, jestli mě se vždycky převrátí tam, tak sorry, no. Když prostě co natočí, tak mě se auto převrátí, kámo. Hej, hoši, moje nejstarší auto vyhrál, protože jsem nečekal. Jenže víš, což je to nebo závod. Ale já vím, dej jenom o to, kdo se tam dostane. Tak dáme si limit, jo, do půlnoci, pokud tam někdo nebude, tak prostě vypadává. A už teďka jsem se taky našel dobrý úhel. Mě už stačí čeklo to. O ne. Tak radši si souvnu teďka. Já bych ty rozdane do rána. Hele, hoši je 19:45. Hoši? Ten druhý. Hej, Tomáši, ale ty jdeš cestou! Podívej, jsem se na někde stal. A už ostatní taky jdou cestou, no. Ne, já teprve jedu na cestu. Já tam budu poslední, protože já prostě se spadl úplně
Čau Tomáče. Čau. Čau Moči. Poté to dáte. Já jsem u vás. Já to nedám. Hej, víte co, pojďte za mnou, já mám nápad. Co? Pojďte za mnou. Spojte se, uvidíme Davida, jo? Ne, já nechci jít z té hory. Ale my nejdeme prý z hory. My se nekoukáme na Davida. Aha, ok. Dave, tady! To kdo udělal? Já tady ničím to, abych dostal peníze, tak. Nice. Je, sorry. Ty debila, ty debila. To tak, kde proletělo kolem hlavy, kámo. Hoši, mají být tady plameny. Udělal jsem to já. Udělal ty plameny, jsi udělal ty. Já jsem zdužená a bacha za váma. Ej, kámo, já vidím Dave'a. Bacha! Já nevidím. Jo, už ho vidím. Jau, ne, tak to kdo udělal? Já. Kámo. Tak, aspoň to tady máme okolo. Dívám se na Dave'a. A uděkám. Dave'a, vláda. No, už zase padá. Arusia. A už jede, už vidím jak jede. Co to bude v historii? No ne ne. Tak jsme to věděli všichni, jo? Nice. Ne, to bych mu neudělal. Možná. Hej, ta nejde pojedu do kočuna. Nevím, ale musí to řešit zrovna na videu. Tak lezu potom do vidovým autě. Jej za horu. Tak jo, tak kolik je? Je 21.18 a všichni jsme se semka dostali. Všichni jsme se semka dostali skoro. Skoro všichni jsme se semka dostali. Počkej, já to pomůžu. Tomáši. Jo, Tomáši. Ne, nehobejt už. Nehobejt. Dane. Je, sorry, to bych nechtěl bohnout. Jinak doufám, že se mi líbí moje mikina, jo, to jsem teďka koupil. Zvýšil, kámo, zvýšil jsem si to koupil. Jako Mustanga, před včerejškem. Ne, to bylo včera. Ne, toho Mustanga přidali včera. A sorry, to bylo moje. Ok, kam teď? Ne, jde v pohodě. Tak. Ale tak dostali jsme se semka, tak už můžeme ukončit video, akorát ještě vám dám ty odměny, jo? Ok. Ale prvně to musíme zase jet, jo? Takže vaši, všichni postupně, jo? Počkejte, skamač. Já pojedu poslední. Ne, Kaďaku, tam ne, Kaďaku. Sklamať, nebo skamač? No, skamač, se nemáč? Jo, skamač, tady, tady se prostě dozjedeš a skočíš. Je, yeah, sorry. Se na Kaďáka. Okej. Já můžu. Tak jo, jeď, Dave, jeď plnej. Nedám, že jsme tam máme jen. Aha, okej, okay, tak 60 ty se taky rozjedeš a ani to, ani ne, to, to říš. Že všichni jsme umřeli. To, protože to je nejlepší, jak umřeli. Bacha. No, ale tak to se celou cestu jenom a on kutálí, že jo? Je ten úplně skvělej. Já jsem už nekutálí. O ne, rozbil se mi kolesa teďka. No padá, už je. Já se kutuluju. Já jsem se takhle ve stromě. Kam já se snažím mluvit slovenské, mi to vůbec nejde. Jsi stutklej. Já jsem si dostal kola nějak. Já jsem to dal, já ještě mám všechno. Mám všechny kola. Mám ještě světla. Já odlečuju auto, takže
Kamo, já teďka jedu. OK, hoši. Oh no. Prosím, brzdi. Ne, já jsem to spadnul. Jsem mohl být na střeše baráku. Kaj, taky nevěř, nic se prostě. Jak to vyráželo? Moje auto je v pohodě. Ne, moje. Špinavý, umřený, rozbitý, ale jinak je v pohodě. Nebo kon, to tolik rozbitý není. Já mám ještě zničený to, když na mě šel Dave. Tada, tada, tada. Hele, a někdy bych to zopakoval, ještě tohle mě bavilo. Jo, někdy to můžeme dát, ale kámo, víš co? Už ne s offroadama. Ale na kroskách. Hej, ono, na kroskách. No něco si jedem, pojďte. Dávám tu, ježišmarja, co to je, počkej. Dávám tu odměnu. Tvůj Avenger. Na to. This is my Avenger, ok? The Avenger. The Avenger. Pojdejme, otlačíme to. Mám pocit, že jsem zlomí kolo. Zlomí kolo? Jo. Tady Dave'ovi. Bej. Dejme pojď mě pomoct, já to sem neutáhnu. Já ti pomůžu. Tak pojď to ukončit to video, ne? Ty jsi mě ho zničil. Na tu pláž pojďte. Na tu pláž. Ne, počkej, tak ještě ty odměny. Nebo jo, běž se na pláž, já jsem za chvíličku u vás odměnou. Ne, běž se na pláž a jsem za chvíličku u vás odměnou, jo? Za kým si zajdete na pláž. Já vím, co jsi vzal, ty jsi vzal ten party kamion, že? A za změna bude party. Možná. No, možná jo, možná ne. Co vědím? Já to vědím. Já vím. Já si to vědím. Ty nevíš. Ty nevíš. Ale nevíš. Vím, ale vím. Nevíš. Zbylo mi 89 tisíc, tak doufám, že to aspoň se to bude stát. To je to odměnu. No to bude, to si píš. Proč slyší miny? Že někdo kupuje miny nebo co? Co? Proč kupuje? Ty si kupuješ pivo, jo? Jo, tak to je jenom na cestu, víš co? Já. Uděláme to ještě na kroskách. Kámo, tak ty si mě prvně zeptáš, jestli už neuděláme konec videa, potom si mě zeptáš, jestli to ještě neuděláme na kroskách. Všechno to je. Kaďaku, prosím tě, zhoď to do vody, jo, toho Avengera. No, proč? Kato, tam vidíme, kdo v té dálce bliká. To moje auto, když se rozkutálí, tak se kutálí hodně dlouho. Tak ukat, co máš? Musím to kukat. Hello. Nazdar. To musí tak foukat? Tak jo, my jsme tady z auta. Někdo se tady hodně odlehčil. Já tady vidím Davidu zbytek auta, kámo. Jako musíš, Tomáši. Tak jo, že pojď to za mnou. Je to hodně tajný, jo, ta odměna. Mhm. Tady máte kolu na zemi. Berte si kolu. Tady máte tyčinku. Sladkosti, tady bombony. Lentilky tady. Cigaretu, kdo by chtěl. A pivo. Můžete si dát. Ozaj? Tak jo. A dejte si pořádně. To je ta odměna. Můžete si tady dát, co chcete. Já jsem měl donut! Ten už neměli. Je, to jsem. Víte, jak tohle video skončí? Ne, prosím.
bitkou. Tohle skončí, tak pota. No poty no. Já se vás nebojím. Kam je, ale bitkou končí skoro každý video. Ty nemůžeš to už prosím zakončit, tohle tam prosím nedávej. Já už musím, takže nedávej to tam a to ukončit prosím. Jo. Kámo, mě se trošku zamotala šiška, ej. Neho bejt. Dane, prostě to ukonči. OK, takže. Doufám, že se vám tady tohoto video líbilo. Pokud ano, můžete dát like. Pokud ne, tak taky dejte like. A uvidím se zase u dalšího videa. A... Čau.